No, můžeme. Představ se. Ahoj, já jsem Ogi. A co tě přivedlo k furry komunitě? Tak já jsem teoreticky furík celý život, len jsem to neviděla, že okolo toho nějaký fandom, protože se mi vždy páčili antropomorfné zvířata. Ale teda k furry komunitě celkovo jsem se dostala okolo roku 2016, když jsem byla prvýkrát tuto na Anime Feste a viděla jsem tu prvých dvoch fursuiterů, takže mě to vtedy zaujalo. A začala som zisťovať, že čo to vlastne je a zistila som, že to je súčasťou nejakej furry komunity. Tak som to zistila viacej a teraz som tu. A na celý tento fest, jak to prebehlo podľa tebe? Tento ročník? Áno. Za mňa úplne super, paráda. Je tu strašne veľa zajímavých prednášok, zajímavých cosplayerov a neviem, kde mám byť skôr. Najradšej by som bola všade, ale to sa nedá. Chápem. A teraz taká osobnejšia otázka. Ty a Discord server. Čo s tým? Že v podstate, jak si k tomu došla, že kto ti pomohol vytvoriť, keď už máš ten Discord server? Proč je táto otázka dôležitá? Chápem. Lebo niektorí ľudia ťa poznajú No. a sa budú tiež asi chcieť spýtať, že jak si k tomu došla. Že co ti napadlo, akože vytvoriť Discord server? Tak nebol to úplne môj nápad, ktorý vlastne som mala kamaráta a neho to napadlo, ktorý ten server aj vytvoril. A od tej doby mám vlastne Discord server, už to je niekoľko rokov. A je tam teraz celkom pomerne dosť ľudí. Pôvodne to bol iba akože fanúškovský server k mojim YouTubeovým videám, ale potom sa stal vlastne furry server, takže asi toľko k tomu. A ešte jedna otázka, kde sa vidíš za pár rokov? Poviem, že za 5 let. Absolútne netuším. Dobre, Doma za počítačem. Dobre. Začínam. Představ se. Zdravím, som Suki. Jak si dlho vo furry komunitě? Vo furry komunite som asi zhruba 8 let. Kdo tě k tomu doviedol? Ja sám. A jako inspirace nebyla nikde? Nejaká inspirace? No, tak určite asi áno. Tak boli to samozrejme aj lidi, ktorých vždycky rád spoznávam nových, ale samozrejme stará partia to je proste základ. Ako artista takisto mám rád proste umenie, aj ho vytváram. Tým pádom vlastne aj musím povedať, že aj toto je taký dosť silný kameň, ktorý ma k tomu ako viedol, takže asi tak by som to nejak povedal. Taká druhá rodina, arty a proste všetky tie akce, ktoré to proste tak nejak zastrešujú. Dobre. A kde sa vidíš za 5 rokov? Za 5 rokov dúfam, že stále živý a zdravý, tak jak stále a pevne verím, že asi v Česku, na Slovensku, asi tak nejak sa tu budem pohybovať. A tú tvorbu, jak dlho robíš? Tvorbu robím už asi od 17 rokov. Vlastne môj prvý výtvor bol táto Sona, čiže Suki. Takže od 17 rokov. Artista myslíš, áno? Prosím? Maliar, ako kreslíš? Áno. Dobre. Stále aktívne, takže v podstate je to môj taký druhý job. Dobre. No, představ se. Ahoj, já jsem Huffling, znáte mě hodně z TikToku, dělám tam vlastně sranda videa s furikama a ještě jiný. A to mám poprvé tady svůjt a musím říct, že to je úplně jiný, než když jsem tady a honím se za videama. Co tě přivedlo k furry komunitě? Jo, to bylo tak, že předtím jsem byla jenom s drakama, což byl třeba Dračí svět nebo Dračí info. A furikci nebyl tak úplně známý, ale postupem času v roce 2015 se k nám začaly migrovat. A jelikož my jsme zanikali, tak já jsem vlastně přemigrovala k ním. Protože naše stránky už jako nejsou a... Kde se vidíš za 5 let? Asi za počítačem. A nebo v kavárně. Dobre. Představ se. Som Ruky. A toto je moje ocečko Ruky a ja som MLPart. A normálne som vidra, teraz vyzerám ako zajac. Je to možné, pretože veľa ľudí má rôzne fursuity. Ja mám protogena a mám tohto zajaca. A to je Jak si sa dostal ku furry komunite? Ku furry komunite som sa dostal tak, že v roku asi 2008 som sa stretol s 2 ďalšími furikmi zo Slovenska na stránke Pokec, ktorá vtedy fungovala dávno a mal som 15 a napísali sme si a ja som bol, že to nie je možné, že existujú iní furici okrem mňa. No,
A potom som prosil rodičov, aby ma tam pustili. Oni povedali, že nie, budú mať 40 a oni ťa unesú a všetko. A ja som bol, že nie a potom som za nimi došiel, oni boli v takom istom veku, jak ja. Neuniesli ma a odtedy sa poznáme a vlastne bavíme sa dodnes a dodnes máme dobrý vzťah spolu. A kde sa vidíš za 5 rokov? Za 5 let? Za 5 rokov? No. Fúha, asi... Neviem, či to tak veľa toho zmení za 5 rokov. Za 5 rokov sa toho môže stať proste v tomto svete strašne veľa. Je to hrozne generické, ale rád by som vyrobil viac protogénov možno. Dobre. Ďakujem. Predstav sa. Tak, já jsem Blaze, Dačík, Dobre. Jak si sa dostal k furry komunitě? díky své kamarádce, která je taky tady. A asi hlavně přes sociální sítě. A co si myslíš o této akci? Je to super, je to druhá rodina pro mě. Miluju to. Prostě jako a rozvíjí se to určitě jako úžasně. Kolikatý ročník si tady? Druhý, teďka jenom, super. Takže dobré. A kde se vidíš za 5 rokov? Za 5 let, fúha, no. Asi furt jako na tom stejném místě. A určitě víc masek. Děkujem. Představ se. Tak zdravím, já jsem David. Jak jsi se dostal k furry komunitě? K furry komunitě jsem se dostal tak, že jsem potkal vlastně jednu holčinu ze školy, která furríky dělala. A já jsem si řekl, že vlastně to zkusím, že baví mě jakoby ruční práce, baví mě pracovat s různými materiály. A tak jsem se vlastně dostal a začal jsem to vyrábět. No. A tak to ještě jedna otázka. Jak se ti líbil tento kon celý? Anime Fest. Je to fakt super, jsem tady vlastně na tom poprvé a musím uznat, že moje očekávání z toho se fakt naplnilo. Kde se vidíš tak za 5 let? Za 5 let? To netuším, ale vím jistě, že pořád budu vyrábět furríky. Pořád v tom budu, strašně mě to baví. No, toto nemám se víc čeho pýtať. Dobré. Děkuju. Představ se. Já jsem Betty, mám ještě nějaký iniciály tady, nevím, jsem v komunitě tak celku cca 4 roky nějak, A neaktivně. a co tě k tomu dovedlo? Abo kdo? Kdysi byl kámoš, kterým nastoupil potom na střední, našel si tam jiný kámoše a přivedl vlastně k nám do města. Od té doby se jako nějak začínám o to trošičku zajímat. Dobře. A kde se vidíš tak za 5 let? Za 5 let? Vzhledem k aktuální situaci asi nejspíš na chirurgickém lehátku, ale stále v komunitě a snad po nějakých docela úžasných změnách. To držím Možná palce. ještě trochu více entuziasmu. To držím palce. Děkuji za rozhovor. Představ se. Ahoj, já jsem Eros, modrý jelínek. Jak jsi se dostal k furry komunitě? Určitě už je to nějaká doba, i bylo to přes kamarády. V podstatě se s kamarády, jo? Ano. Takže, a kde se vidíš tak asi za 5 let? Za 5 let, no doufám, že ve full fitu. A stačí, že bude můj život pokračovat tak, jak teďka. Snad budu mít přítele, možná přítelkyni, kdo ví. A jinak našetřené nějaké peníze. Ale se půlkem nevím. No. A vlastně jak se ti líbí Anime Fest? Úžasný. Úžasný, můžu říct, lidi perfektní, úžasná komunita, sranda. Co dodat? No. Chceš se rozloučit s lidma u konce rozhovoru? Jak to myslíš? Pozdravit do videa na konci, ten rozhovor končíme. Jasné, určitě. Jaké třeba? No, štandardně jak se loučíš? Můžu tady ukázat s kamarádem? Ne.
dobře. Řekni to prostě. Tak jo, tak ahoj, ahojte. Představ se. Ahoj, já jsem Šilafi, nebo Šiko, jak mě někteří říkají, podle jména mý kursony. Šilafi je spíš takový pseudonym na socky. A Jak jsi se dostal k furry komunitě? upřímně si to moc nepamatuju, ale spíš to bude jako přes animace a podobně, jako na YouTube, takový ty krátký animovaný animation memes se tomu říkají. Ironicky i díky Five Nights at Freddy's. A díky tomu, že jsem začala kreslit tady ty roboty a animatroniky a vlky, tak jsem pak narazila i na furry komunitu díky jako fursuitům a podobně. A jsem si řekla jako, jo, to se mi líbí, to chci dělat taky. Jak dlouho jsi ve furry komunitě? No, už to bude možná 10 let asi. Dobrých takových. Je to už nějaká doba určitě, no. Takže, jak se ti líbí fest? Teda z anime. Jo, já sem chodím už 6. rok asi, jsem tady. Se Suitem těch 4 roky asi. No. A jako dobrý, já si tady vždycky utratím co nejvíc peněz můžu. A jelikož vlastně se zajímám nejenom o furry komunitu, ale i ostatní jako komunity, že jo, anime a podobně hry. Takže já si tady vždycky najdu nějaký zajímavosti a to svoje, co mě zajímá. No. Děkuji za rozhovor. A ještě jedna taková bonusová otázka. Kde se vidíš za 5 let? Tak já vlastně jako dělám fursuity a doufám, že furt budu dělat. Možná budu lepší fursuit maker, nevím. Doufám, že neskončím někde pod mostem. A znovu fakt děkuji za rozhovor. Jo, v pořádku. Ahoj, ako sa volá tvoja fursona a ako sa voláš ty? Já jsem Harry, ale A kdo je tvoja fursona? no, to je moje fursona. Já jsem Harry, moje fursona je taky Harry. Čo ťa privedol k furry komunite? Můžu za to Beastar. V podstatě. Prečo si dneska na Anime Feste? Čo ťa sem privádza? Já už jsem tady vlastně před tím rokem, ale to vlastně mám premiéru tadyhle toho studiu, takže to byl jako jeden z primárních důvodů. Aký bol tvoj najlepší zážitok vo furry komunite? Jo, to je docela smutný. Jako chaty mě hodně baví, vlastně když se jezdí na nějaký chaty, ale tam se toho děje hrozně moc. Baví mě takhle jako potkávat nový lidi, aby se s mám bavit. Ale asi specifický zážitek jako nemám. Tak to trošku osobnější otázka. Máš mezi furrykmi bližších priateľov jako? Jo, já si myslím, že jo. Ale kde definuješ duší sám? A čo pre teba znamená byť furry? Pro mě Jo, pro tebe. je to vlastně nějaká jako forma vlastního vyjádření a jako vlastně hledání sebe taky zároveň. Protože já vlastně dost kreslím. Tam se mi to jako daří docela dost. A je to vlastně taková hrozně hezká myšlenka nějakého jako mýtu, či prostě takový hezký představy. Keby si mohol mať na deň skutočné telo svojho fursony, bral by si to? Čo by si robil? A co by si dělal? Já nevím, co se dá dělat. Jakože v podstatě cokoliv, pokud by to znamenalo jako... No takhle, změna je vždycky něco, k čemu se musí prostě přizpůsobit. Tudíž by to bylo hodně zdykání, ale prostě cena by byl v podstatě jiný život. To je vlastně všechno. A máš nějakého oblíbeného furry youtubera? Alebo umelcov? Dobre. To nemám. A doporučuji že Máš nějaké odkazy pre ostatných furries alebo ľudí, čo nás nechápu? to je na dlouho. Ale Zkrátke. já vím, ale já to nakrátko neumím. Všímej si toho, všímej si svýho a nevšímej si ostatní. To je všechno. A aký je tvoj obľúbený obsah z furries? Prosím, dvoch obsahov.
Jak se týká komiksů, videí, hry, roleplayů. No tak jako jsem říkal, vlastně Beastar, Brand New Animal DNA Club, True Crime, to absolutně považuji za komik. A vlastně her asi nutně nic. A Wolfwalker jsou výborní. Wolf Children taky. To je taky skvělý. Zúčastnil si sa niekedy na fúry stretnutí alebo kone? Jo. Na podmíček jsem byl hodněkrát. A vlastně nevím, jestli se Animefest počítá jako kon, ale tak vlastně částečně. Ale Sweetmouth teda tady vlastně poprvé. Zažil si niekedy negatívnu reakciu na to, že si fúry? Ako si to riešil? Jo, zažil hodněkrát. Ale hlavně do začátku. Potom, co už jsem v tom díl, tak vlastně pak možná zajímavý. Takže ešte jedna otázka. Kde sa vidíš tak za 5 let? Tam se nedívám na. Akože či budeš chodiť po konoch alebo tak? Já takhle. A tak jo, jako já si myslím, že být freakem vlastně úplně jako hodin, baví mě to. Takže to bude pokračovat. Ďakujem za rozhovor. A Jenny Wolf sa s vami lúči tiež.